A co s těmi zuby jí? Mám plnou spíš princeza. Ach ty draku, i ty lháři, každý to ví, že jsi jenom papírový. Mám zápach už dost, pak už zpívají. Tak se zamávejte, no. Tak, ještě tady máme Elišku. Tak zamávej a teď už zpíváme, už nekřičíme, no. Tak vylíte si jednou zrak. Vylíte si jednou zrak, za sluníčkem dole, na větru se pohoupá, potom rychle spěchá dál. Sluníčku dá zranění, už ho ani vidět není. Možná, že se vrátí zpátky ke Kubíkovi do zahrádky. Já